Posádku, tady hovoří kapitán. Kirk, USS Enterprise NCC 1701. Cíl mise? Dovést velvyslance k planetě Babylon na diplomatickou misi. Pane Sulu, zařaďte kurz k planetě Babylon. Warp 5, start! Čus lidi, vítejte na mém kanálu. Dnes jsem se vám rozhodl představit svou novou sérii, za jejíž vznik můžete trochu i vy. V minulém videu ST Unboxingu jsem na konci ukazoval dvě knížky a ptal jsem se vás, zda vám bude vyhovovat dávat to takové dohromady, anebo jestli mám udělat nějakou samostatnou sérii. A nakonec jsem se stejně rozhodl, že ji udělám. Nazval jsem ji Státek knihy. V této sérii budu ukazovat své knížky, které jsem si koupil nebo jsem dostal, a krátce o nich pohovořím. Budu ukazovat zde jednotlivé knížky a po případě celé série. A dnes jsem si připravil pro vás sérii vydavatelství Netopeir. Tyto knihy jsem záměrně neuvedl ve svém videu, jakože mi chybí, protože už jsem si je koupil a bral jsem, jakože už je mám. A teď myslím, že není čas utálet, tak zařadíme warp rychlost 5 a start! Tak zdravím, do videa jsme opět tady. Já jsem vám teďka chtěl ukázat knížky, které jsem si koupil tentokrát zase v antikvariátu pro změnu, ale v antikvariátu červených knih. Tímto zdravím do videa. Zde máme první, jak vidíte, to je Státek doktorovy rozkazy, opravdu pěkná knížka. Zde vidíte doktora McCoye z první série. Je to opravdu pěkná knížka. Pěkná obálka, je to takové lehké čtení, má to přes 200 stránek, takže prostě ideální na cestu vlakem, autobusem a prostě, když se potřebujete, v televizi nic nedávají a potřebujete se na chvilku pobavit a nebo prostě si odpočinout. Její standardní cena je nějakých 199 korun, já jsem ji koupil za 40 korun konkrétně. Je to pěkná, já se těším, až si ji přečtu. V krátce knížce. Knížka příběhu provádí o tom, že doktor McCoy neustále je naštvaný, jaká je situace na Enterprise, a rozhodne se, že kapitán Kirk se rozhodne, že přenechá doktory vedení a sám povede diplomatickou misi a transportuje se na planetu přezdívanou Muší hovínko, aby se zúčastnil jednání o její přijetí do federace, a doktor McCoy teda dostává velení, bude mít tu autoritu. Ale ten však brzy zjistuje, že velení není jen tak, že je to vlastně meč s dvojím ostřím. A hlavně, když Kirk nečekaně beze stopy zmizí a on ho zoufale se ho snaží na planetě lokalizovat, celá situace se zkomplikuje tím, že samozřejmě Hvězdná flotila požaduje, aby tuto situaci okamžitě řešil. Celá věc se zkomplikuje, když přivatějí Klingoni a tvrdí, že planeta jich, že si prostě na ní dělají nárok, a situace se vyhrotí tím, že je začne ohrožovat jiná nebezpečná síla a doktor McCoy Enterprise jsou náhle nuceni čelit cizí flotile v bitvě, v níž pravděpodobně nemají šanci na vítězství. Tak to by bylo krátce k příběhu. Já si myslím, že je to pěkná knížka. Vidíte zde spisovatelku, já nebudu číst její jméno, nerad bych to zkomolil. Tak se podíváme na další. Další je tady, jak vidíte, Státek Spouja na Enterprise. Tady vidíte Kirka asi zřejmě ke konci kariéry, když jako končil s kapitánstvím, asi jedna z posledních misí. Je to pěkná knížka a hlavně se mi zde líbí ty ilustrace. Jo? Když se podíváte tady dozadu, tak tady vidíte, já to takhle nalistuju na začátek, tady vidíte
To je jako ta encyklopedie, tady je vyobrazený konkrétně pozemšťan, teda zajímavý obrázek, nevím, kdo to má představovat, tady jak jsou základní údaje, průměrná výška 180 cm, pak je tady vulkánec, konkrétně pan Spock, zde je, že to jsou zakladatelé federace a základní údaje, pak je tady Andorian, rovněž zakladatel federace, že je z planety Andor a základní údaje, že jeho průměrná výška je cca 150 cm, pak zde máme Telerita, je to rovněž zakladatel federace, jeho domovský svět je Telar, tady máte nějaké ještě údaje a jeho průměrná výška je 160 cm. Zde máte Romulana, že je to romulanský impérium, diktatářský se to Romula, nějaký základní údaj, že má 180 cm a na rozdíl vlastně od vulkánců, kteří vlastně neprožívají své emoce krotí je, tak Romulané je vlastně používají plně naplno a jsou tím pádem nevyzpytatelní, ale jejich tělesné znaky jsou v podstatě stejné. Pak zde máme Klingona, ten takhle vypadá v té základní, všimněte si jeho bledé tváře, která se pozdější v sérii nahradila tím, že přidali černý make-up. V podstatě je to kvůli tomu, že tehdy Paramount do toho měl dál nižší rozpočet a prostě na masky nebyly peníze. Později se na tuto kůži přidal ještě taková jakoby výrusky obličeje, které dotvořily celkový obraz tohoto humanoida. Zde zase základní údaje, že je to vlastně Klingonská říše, domovský zvěd Kronos, když by měla výška 190 cm. Tady konkrétně máme tady tohohle plazího humanoida, to jsou Gornové, Gornocká aliance, to jsou takový ty, co dobývají a dělají ten bordel v té původní sérii a jsou takový jako plazy obrovský. Jejich průměrná výška je 230 cm, to bylo asi všechno. A je to opravdu taky pěkná knížka, akorát prostě dobrá taky na cestu, když někam jdete, a nebo ideální prostě, když nevíte, co by a chcete zahnat nudu. Opravdu pěkná obálka a teď krátce kepce příběhu této knihy. Enterprise právě dokončila průzkum a kontakt planety Delta Canary 4, osídlené velmi zvláštní inteligentní formou života, nyní přivétá na hvězdnou základnu 1, kde se posádka dočká zasloužilýmu odpočinku a loď na zdi se provedou nezbytné opravy. Kapitán Kirk však netuší, že posádka žádný volno mít nebude, protože současná situace v galaxii je poněkud napjatá, Enterprise musí zajistit důležitou diplomatickou misi, a kde je životně důležité dopravit skupinu vyjednavačů federace do soustavy Amdon, ležící v oblasti, o níž mají velmi, velmi zájem Romulané. A situaci neulehčí Kirkovi velvyslanec Zarv, to je dohlavý tyranský vůdce vysanců, mu to neusnadní, protože prostě je tvrdohlavej. A navzdory profesionalitě posádky vládne na lodi citelné napětí, když na Enterprise přivedne do cesty zkroskutaná loď neznámé civilizace. Může to být vítaný hostilení a na palubě se nachází úvadná mimozemská žena, která sama nazývá Loei. Brzy však kapitán zjišťuje, že situace na lodi se vymyká z rukou a nespokojenost posádky roste, morálka klesá a technický stav lodi se den ode dne zhoršuje. Pokud se něco radikálně nezmění, je amborská mise předem odsouzena k neúspěchu. To by bylo krátce k příběhu knížky a máme zde další. Kniha Státek, největší osud, opět autorka předminované první knížky Doktorovy rozkazy. Zde je pěkný obal, na níž je vyobrazený mladý 16-letý Kirk. Knížka je zařazena krátce o období posledního filmu původní série Na objevená země, kde zřejmě Kirk vzpomíná na svůj život a vybavuje si vzpomínky ohledně svého dětství a ohledně svého vztahu s otcem. Kniha je zase pěkně
Ilustrované, to je pěkná obálka, je taková větší a zvláštností je, že tato knížka stála 169 korun, jako její prodejní cena, ačkoliv je tady velká jako tyto dvě, taková větší čtení taky, pokud byste chtěli zahnat nudu a nudili byste, tak je to prostě ideální na čtení. Je pěkná a krátce příběhu. V 16 letech byl Kirk problémový mladík, který si nerozuměl se svým otcem a měl před sebou nejasnou budoucnost. Avšak jednoho dne s otcem vyrazí do vesmíru společně s legendou flotily kapitánem Robertem Aprilem. Tento výlet navždy změní Kirkův život. Když se z obyčejné cesty stane smrtelná past a Kirk a jeho otec musí bojovat o své holé životy. Proti mocnému nepříteli. Otec a syn společně pohlédnou smrti do tváře a James T. Kirk zahlédne záblesk své budoucnosti svého nejlepšího osudu. Zřejmě autorka zde líčí příběh Kirka, který vzpomíná na to, že při tomto příběhu otec a syn zapomenou na své křivdy a po tomto prožití tohoto výletu, který neskončí dobře, zřejmě Kirk hodlá vstoupit do flotily. Jo, jsou to pěkné knížky, jak vidíte, pěkně vyobrazené, jsou opravdu pěkné a to by asi bylo ke knížkám asi tak všechno. Tak viděli jste mé knihy, doufám, že se vám to líbilo a že budete rádi příznivci této série, kterou se budu snažit pravidelně vydávat. Tak čus u dalšího videa.